Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, tady Matyáš hraje a dáme si slovíčka a dáme challenge. Dáme challenge jenom z... Nevím, dáme prostě nějakou challenge. Dáme challenge padnout sem, tady na tu lokaci a uvidíme, kdo to budeme hrát. No to pak editor nějak zestříhá. Takže padneme si sem na tu lokaci a uvidíme, video to budeme točit. Tak už letíme. No co nebudou lidi, no. To uvidíme. Takže vidím, že jsem do jeden tým aspoň. Jo, dva lidi s vámi půjdou. To je v pohodě, my si padneme sem k turetě. Mám tady tu broku. Tak tu bude týpek. Sorry, že hraju nuba. Prostě někdo se to musel udělat. Sorry, vidí, že jsem to udělala. Tak sorry, no, někdo to musel udělat. Tři kily z téhle stanice, to je docela dobrý. Jakože lepší, než aby mě tady zabili. A moje taktika tady zničit tu turetu. Aby mě nikdo nevyspamoval pak. Tak a... Teď tady vemem ty duálky a jdem. Ale editor se napojil. Čau čau. U mě týpek. Tam od mě pumpu. Legendární. No nic, lidi, dáme ještě jednu hru a já se ozvu. Dáme zatím pauzu. Takže vidíme, jsme zpět. Jdem do toho. Napojil se editor. Napojil se editor, takže můžeme jít. Editor jde se mnou projde do té challenge, takže... On mě potahá, jako vždycky. Ne, tak já ho možná potahám, ale tak... Zkusíme to vyhrát na challenge, co by kdo neudělal. Už 4 minuty máme, jo, takže...
Chci to stihnout do 12 minut s váma to video, takže... Snad si s tím editor pořádně pohraje. Aby to bylo dokonalý. Takže já si vemu tuhle česku u Turety rovnou. Ať mám po ruce Turetu. Přijmu na Turetu přesně. Aha. Aha. Tak tam asi padalo hodně lidí, no. No nic, no lidi, tak uvidíme, kolik her to bude, no. No to nebudeme natáčet 2 hodiny, no. To by se nechtělo. Tak půl hodinky dáme tomu. 10, 15, 12 minut tomu dáme. A vidí už to jde 6 minut, ještě 6 minut a pak končí video. Pak se jde streamovat, uvidíme, kolik je. Tady to člověk můžeme dodělat na streamu i. Buď ticho, my streamujeme, vole. Debil. Sorry, vidí za debila, jo. Martine! Se všichni doma! Jo? Sorry. Takže my s tomu jednem, no. Protože neskáče, on skočil na konci busu. No vidí, jsem asi do ušu lidi, no. Thank you.
Nejistno. Sorry, že nemluvím, ale já jsem strašně nervní. Já nemůžu takhle hrát. Sorry, že nemluvím s tím, s editorem, ale on nechce mluvit, takže. Tam pak jde. Uvidíme. Nic na lidi, můžete psát pak do komentářů, jakou dáme challenge, ale my to chceme dohrát a uvidíme, jestli to dohrajeme nebo ne, no. Dáme poslední hru, pak ještě, pak končíme, dáme dát streameček. Krásně na pána. Dáme pak streamec, co je to? Dáme streamec a... Dáme třeba do 20.00 a končíme. Uvidíme, do kolika dáme streamat. Mě by to hodně zajímalo, do kolika to editor vydrží tam být. Já mám na moderátora a budu... Ten, kdo bude toxic, to bude kikovat na toho. Pojď kam toho dáš editora. No jistno, tak asi dáme streamec lidi a my asi končíme. Jako sorry za to, že jsme to nedohráli, jo, ale tak... Tak končím se s náma a zítra dáme další. Já to zítra natočím a vydáme to až pozítří třeba. Tak čau.